Ochranné kryty na iPhone Glamour od společnosti Acer rozhodně nepřehlédnete. Jsou to velmi třpitivá pouzdra, která dodají telefonu šmrnc, ale zároveň ho nechávají částečně odkrytý. Na zadní straně jsou vysázené velmi jemné kamínky, které se pod různým úhlem natočení oproti slunci různě lesknou a třpití. Zároveň se díky nim telefon dobře drží a díky drsnějšímu povrchu vám jen tak z ruky nevypadne. Na výběr je stříbrná nebo růžová varianta. Telefon se do krytu snadno usadí a pouzdro ho pevně obepne. I po nasazení ale zůstávají všechny ovládací prvky dobře dostupné a navíc získáte možnost protažení poutka nebo šňůrky malými dírkami ve spodní části. Příjemné jsou také drobné tečky uvnitř krytu, které zabraňují lepení telefonu k pouzdru a tvorbě ošklivých map. Z pouzdry Acer Glamour budete hvězdou večera a navíc získáte skvělého ochránce telefonu.